ty pokři. Přesina, jedině. Ale je tady hodně nepozitivní, co je hodně.
16, 06.
Ono prostě, to vypadá, že se všichni vypadá, že Slavek je prostě. Kraťas! Au! Krásně, luxus. Pomal, nestíháme tě. Už nemá takový náskok. A je to má obobob, pojď, pojď, pojď. Luky, dobré. A je to má obobob. Okay.
Pěkně. Super. Super. Kubo, jeď, Kubo, makej. Pojď, zapej. Peťo, jeď. Pěkné. Karle, dobrý. Takže první přesně na 99 bodů, druhá přesně 98 bodů, druhá ruce 77 bodů, čtvrtá dolní ruce 71 bodů, pátá ruka pouze o 70 bodů. Thank you.